Jo, běžte, běžte. Jo, běž. Já počkám. Já to budu natáčet i tam. Jak se to stopuje? Stopuj! Kurva. Jak dlouho to mám natáčet? Musíme stejně dolů. Ano, vole. Jo, když skáčeš na jednom místě, tak musíme Jak dlouho to mám natáčet? Jak dlouho tě to bude bavit? Už mě to nebaví. Tak tě budu střídat. Ne. Ty jsi vypleskl přes kulky. Jdeš mě vystřídat? Jdeš mě vystřídat? Nejdu. Pojď. Ne, jsi říkal, že budeš točit to. Nevypínej to ničeho. Dělej na jednu. Pojďte sem všichni a najednou musíme skočit. A počkej, dáme házu houfa, vole. Pojďte se a najednou musíme skočit. Ne. Raz, dva, tři. Tak to se nebylo. Musíme, hele, uděláme. Raz, dva a na tři zkušíme. Raz, dva, tři. Ty pičo. Už to mám vyprout. Počkákal, vole. Ten znova, ty vole. Kuba, pojď. Skákám na střídu. Jo. Někdo dopadne, aby ten druhý natočil. Do piči. Ještě tam. Ty to byl pružit. Já už nemůžu. Ty půzno. Pojď to, Kubo. Kubo, pojď. Takovou šipku. Do píči. Hey, break dance, come on, girl. Já to To jsou triky. Dělejte, salto. To bylo dobrý ty nohy. Ty vole. Vymládí zuby akorát. Pavle, dělej taky nohy, vole. Nohy musíš. Jak tam stojí. Pohoda, že jo. Houpe se po tebou chodník. Jak kdyby si šel po morku. Za minuthle. Fuj. Kdo jí vymezne? Že jsi chytil, ty vole. To pusy, ne? No. Letěl auto. Smrkáč. Ty jsi kokot. Jo, jsem se sral, nebo co? Ne, vole, chci, vole. Zemřeš. Já tě ukousnu. Musíš kouknout dvakrát do matrace, vole. Teplý bratří. Ne, vole, to byl wrestling. Pan Vácha už zase leží na zemi. Počkej. Hele, jo. Ty vole, pojď točit, už mi bolí ruka. Ty krása. Já jsem Roster? Jo. Ty jsi všichni. Marko ti vlítlo, ne? Tohle je možná větší kuriozita než triple při zápase. To a necháš to sorchat, Marko. Počkej. Já nevím. Už tak 20 minut. Nejel jsem. Tak mělo být, vole. Sám to nakotol.
Tyba, a Nechal mobil. jsi se tu navít, ty vole. Jsem se hledal mobil, ne? Ten točí. Mobil točí. Vem si ho tam sebou, budeš natáčet tam. Game over! Přesně se odrazím do Lukáše. Boom. Pojď, neskrutím kluky! Dělej, vole, zkus to, vole, to tě hodí zpátky, vole. Normálně, vole, noktama, vole. Noktama. Když to teda vyjde akorát, no. Když to vyjde, že oni skočí, vole, tak tě tady vyjde, pěkně. Skákej tady, no, skákej tady. Třeba nás to vyhodí. Pojď, vedí mě! Konec.